její domov. Teď patří někomu jinému. Vy mě nemůžete vystěhovat, nikdy jsem daň nedlužila, je to nesmysl. A přesto, že ti druzí ho potřebují mnohem víc. Pro mou rodinu je to otázka životní nutnosti. Nechce se vzdát bez boje. Bydlela jsem tu, ukradl jste mi ho vy, hajzle jeden. On ten dům ukradl! Chce vám prodat ukradený dům! Dům z písku a mlhy. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joj Cinema.